Pokažujem Gigina, i odem. Gigina! První, ve Brukoli. Představte si, že už tři mistrovství České republiky po sobě drží titul mistryně České republiky ve vrcholí. Nikdo ji dopustovat sportu Mára na míčové hry, skauty, na střední průmyslovou školu ve Zlíně. No a atletice se věnuje od 6. třídy a přímo hodům a vrhům v polovině 7. třídy. Gabriela Pavlova. Takže prostě tak je zabešta. Já bych si že byli bez pány. Takže děkujeme za předání a hodně.